Zdarec lidi, hele, dneska mi dělá Práža na 24 hodin sluhu, si na snídaní pizzu a lentilky. Prážo? No. Co děláš do píče? Vím. Jo, tak se podívej pod poslední fotku na Instagramu. To je vole, prostě mě ten kluk se rád nebude, vole. Já nejsem jak ty naše pluzny, vole, já mu dám prostě na prdel. Že stále mě pane, kámo. Ještě předtím, než ale začneme, tak utíkej dát odběr se zvonečkem, protože více než 70% lidí, kteří sledují moje videa, neodebírají tenhle účet. Takže běž dolů, klikni na to červený tlačítko odběr, zazvoň na zvoneček a sleduj spoko kluka, co má rád srandu. Hele, jdu zavolat do té pici. Ještě mají vůbec otevřít do 8 ráno. Nemaj. A jenom abych vám dokreslil situaci, ty jak jsem šel spát včera ve 4. Ok, hele, tak už se blížím domů, doufám, že tady dost slyšet, protože tady jezdí auta. Každopádně mám pizzu, mám barvu na vlasy, mám lentilky a jdem pokračovat dál, no ty vole, začíná to fakt krásně. Jsme v koupelně, takže jdu Nennyho obarvit na růžovo. Ale na růžovo, na červeno, ty vole. Já se jdu radši ještě přečíst návod. Tohle je vlastně už možná dnes pro tebe. A já ti věřím, brácho. Jo, potřebuji rukavice, ale... Tady, nemáme rukavice, máme tašku. Jak to říká babica, nemáte rajče, dejte tam bramboru. Brácho, barví mě, ty vole. Na Liverpool. Říkal jsem Nennymu, ty vole, že on má svůj merch, jo. Což není úplně dobrý nápad s tou barvou, protože je to že... Jsou zajebe. Tebě nechám, než se zahraješ. To byl jako špatný nápad, že jasně. Ty vole, já nevím, no. Pro mě je lepší něco než nic. To je dobrý. Co ty jedeš? Ty jedeš. Už mi ty čelo nemá. Braško, ty mi obarvíš vole oči. No to prostě nemizí, že? Prostě nemizí, vole. Se chce podívej, vole. To prostě nemizí. No. No tak se nerozumí. Ty vole. Velmi cool. Velmi cool, pravdu. Ty vole, ukaž to. Chytlo to jak svině, ty vole. Děkuji. Ok, takže není obarvený. A jak jsem na tom? Mám teďka bomba? Ne, pizzu. Ne to. Ok, tak já jdu na pizzu s lentilkama a zachystím zpátky. Pizza už vypadá, že skoro hotová. Jako možná už ve světě bylo pár lepších pic, ne moc, ale můj kámoš Pepe Luigi Uruguaye, ten dělá světový pici. Teďka jo. Já nevím, já neznám, vole. Já kde jsem se teďka vymyslel, vole. Ne, na to ne. Brad. Na to ne? Na to ne, vem to sebou. Třeba nevypadá to hrozně. Dej to našemu stříhačovi Viktorovi. Viktorovi je spršet. Viko? Vás neodbírám. Viko? Jsi tam? Osem, kámo, musím to remknout. Viko, tady máš pizzu, Viko nechce mi vidět, ale dostane pizzu taky. Můžeš si jí dát i na záchodě. Práži a tady máš lentilky. Já bych si dal lentilky, ale jenom červený. To je dobrý, bude. Mohl bys popřát Karlikovi a Zajkou, jeho snoubence, všechno nejlepší k jídlu. Tak, naši novomanželé. Přeju moc dobrou chuť, šéf kuchař se snažil. Jak mám červený, tak tohle jako budem brát, tak kde to. Tak Nenny, tady nesu červený lentilky, máš je tam rozdělený. Bráško? No. Bolí mě strašně nohy, namasíruješ mě? Moje nohy jsou fakt nechutný. Mezi prstama. Nebudu čá mezi prsty, Ukážu. Tak máš mínu. To je čistě slovo boží. Kámo. Dělejte se. Bráško, to ze spodu, tohle chodidlo, no ty vole. Aha, tak takhle to vypadá, když leští nohy Manchester Liverpool.
A ty lidi pěj, jo, Liverpool. No tak jasně, vole. You'll never walk alone. Ej, ty vole, nejsi špatný. Mám moc velkou radost. Mám pro tebe další úkol. No. Víš jaký? Co to bude? Vydal jsem nový merch. Nádherný nový merch. Jako fajnový, neříkám nic. Obleč si ho a na Instagramu zpropaguj tady tuhle věc. Řekni, že je to nejlepší merch, co jsi kdy v životě viděl. A ať ho všichni kupují. Jdu na to. Ahoj lidi, dneska mám pro vás fakt jako klíčovou zprávu, protože dostalo se mi do ruk, respektive na mě, se dostal ten nejlepší merch, který můžete v téhle hře i v jakýkoliv jiný hře dostat. Znamená, je to Nennyho merch. Když dáte swipe up nahoru, můžete se tam podívat, ale je to prostě střela, takže nejlepší merch, který můžete mít. A potáhněte prstem nahoru a kupujte Nennyho merch, ok? Výborný? Jak šlo to, Luke? Jak šlo to, vole? Bylo světový tohle. Nenny? Chceš úkol, že? No jako nechci, pokud nedáváš, ale tak. No mám jako spoustu úkolů. Bráško, dívej, miluju mý studio a mý studio musí být čistý, takže mi utři prach. Luke? Aha. Hele, vypadá to, že už je to docela čistý. Měl bych na tebe další úkol. No, povídej. Je tam nějaký bílý prádlo. Takže si vypra prádlo. Není, vlastně? Aha. Co pak? Dobrou chuť. Jsi už někdy jedl ten do popcorn? Jasně, že jsem jedl popcorn, ty vole. Dáš si? Ne, nechci, děkuju. Prosím, dej si. Tak. Tak pojď se mnou. Hele, Prážís. Pamatuji, že jsme hráli schovku na betě? No. Víš, jak jsem lezl nahoru? No, tak já tam zapomněl tě přijít. Buď hodnej, brouku. Jenom ti dám tady do koupelny a za chvilku tě vrátím zpátky, ok, baby? Jo? Dobrý. Všem je v suchu. Kurva! Máš to zabraný? Ježiši, jsem se rozmrdal tady o to, že jo. Žebřík máme, mám žebřík ready. Luky? No, povídej. Chtěl bych nahoru na garáž. Přistavíš mi to tam tak, abych mohl vylíst? Dobrý, žebřík, jdem hore. No Lukášku, dá se sem hezky, ale já tudy nepolezu, mám jiný plán. Ty vole. Pojď se mnou. Čau, Luke. Patrně. Žít! Jsem na garáži. Luke, čau kouš. Co tam děláš? No čekám. Klekni si prosím tě na kolena. Kámo, klikat ne, vole. Luky, řekl jsi, že velím. Cože? Řekl jsi, že velím dneska. Ha. Jej, víte. Luky, co ten bordel? Já jdu na to. Čisto. Úkol splněn. Luky? Mm-hmm. Co děláš? Čekuju fotbal, nebo jakoby koukám na netu, jsem na netu, co pak? Něco bych potřeboval. No. Mohl bys mi koupit kameru? Ještě jednu takovou, jakou máme. Chceš koupit kameru za 30 litrů? Jo. Protože ty vole, víš co, máme jednu a mě už se jde to furt přihazovat a chci dvě. Koupíš ji? Takže teďka po měci suverénně jako po kameru za 30k nebo za 28k nebo kolik to stojí. Ano. OK, no. Dobrý, já to jdu objednat. Tak jo, děkuji. OK, tak kameru už máme tady, balíček, už jsem to tady rozbalil, musel jsem se na to hned podívat. Takže máme ještě jednu úplně stejnou Sony Alpha 6400, úplně stejnou, se kterou natáčím. Takže máme tady ještě tuhle druhou pro Dennyho. Takže druhá kamera ready a tohle bude asi hodně drahý video. Yeah,
Čím to zrcadlo?